Honzo, ty jsi kromě Bohemie, což je tvoje kniha, ještě na jedné knize spolupracoval nebo se spolupodílel a to jako překladatel. Když si já jako fanoušek filmu přečtu knihu Jona Bursty na tajemství filmové řeči, bude mi to k něčemu? Nebo je to jenom pro profesionály? No, ej. Přečetla to moje maminka, která je učitelka češtiny v důchodu a říkala, že kromě asi dvou malých věcí tam tomu všemu rozuměla. A já myslím, že to je vlastně jiný pohled na, do té filmové kuchyně. Takže vám to něco dá, tak jako když vám chutná jídlo v restauraci, ale nechcete sami vařit, tak je třeba zajímavý se podívat, jak se to dělá. Víte, že se nejdřív dá cibulka třeba, že se čeká, až zhnědne, ne? Jsi někam to... že umím vařit? Ne, to ne, to, ale není to, ne, pravda, není to pravda, že jo, ale, ale mě, mě jde spíš o to, jestli když si to přečtu, tak jestli nebudu mít pocit, že ten filmář prostě zná všechny ty finesy, jak mě dostat, jak mě v úvozovkách trochu přečůrat, jestli se na ten film už nebudu dívat s tím, aha jo, takhle, to já to znám, to, to vím, co na mě zkouší teďka ten svěrák. To se nebojte, to se vám nestane, protože i my, zkušení filmaři, když vidíme dobrý film, tak zapomeneme na to, že se díváme na, na, na film. To je vlastně to hlavní umění, o co nám jde jako tvůrcům, je nechat vás propadnout se za rám toho plátna, do toho světa za a tam si ten příběh odžít vlastně virtuálně vstoupit do těch postav a skrz ně prožívat ten příběh, který byste si třeba jinak v životě nedovolila. Prožít. Já jsem se naposledy propadla u filmu z Nový zákon. Kdy vy? Forrest Gump? 94. <laughs> ne, jako když jste to, se na to díval znova. <laughs>